Čau párce, já vás vítám u nového videa. Máme tady pro mě další den, pro vás asi další týden. Tady v té sérii se věnujeme tomu, jak jako po domácku teda neprofesionálně rozleštit auto a tak nějak mu dát prostě přípravu před zimou, bych to napsal, ne ani jako to, ale jak dát tomu autu přípravu nějakou před zimou. Takže to je asi pro další zimu, nebo tak jako no, to je, protože já to dělám samozřejmě před zimou na poslední chvíli, že jo. Příští týden má sněžit, takže vůbec toho nejsem nadšenej. No a dneska teda potom, co jsme dělali vlastně mytí, dekontaminace laku, tak se pustíme do leštění toho laku. To je poměrně jako dost těžká část, namáhavá. Budu teda leštit strojně. Nemám tu DA, nebo tu orbitální leštičku, ale mám klasickou rotační leštičku, což je takový jako nemoc dobrý v tom smyslu, že to můžete jako poškodit ten lak daleko víc, než to třeba je, protože ho můžete spálit, protože jak je tam ta rotace v tom jednom místě, tak tam vzniká jako velká teplota a vy ho můžete propálit, ten lak na tom autě, takže to jako je potřeba na to dávat bacha. Hlavně teda třeba v hranách, já nevím, tady třeba tady na té hraně by se to dalo úplně v pohodě propálit, jo. Takže na to musíte dávat pozor s tím. Samozřejmě k tomu potřebujete nějaký náčiní teda. Takže si to ukážeme, to tady teda mám naházený. Mám tady tadyhle teda tu rotační, tady prostě úplně nějakou basic, prostě já nevím, za pár korun, já nevím, snad dvojka. To bylo tenkrát, jako co se to kupovalo. Takže opravdu úplný základ. Potom tady mám teda pasty od McVirus. Používám tadyhle ty. Tady ta vlastně ta pasta, já ji mám teda ve dvou takovýchhle tubách. A není to tadyhle, já vám sem hodím někam doprava, doleva, nevím, přímo jako obrázek toho, co to je za pasta. Já už si to taky pořádně nepamatuju, ale má větší jakoby tu ten kat, jo, tady. Abyste vlastně strhli co nejvíc tu, je to jakoby brusná pasta, tohle to, co je tady. Pak je tady fine cut, to je vlastně leštěnka nebo taková prostě to. Tady si to můžete přečíst, jo, anglicky. Odstraňuje defekty, lehkou oxidaci, skvrny, stejně co, nevím, no. A malý škrábance, svirls, to jsou takový ty hologramy a fresh water spots. Takže ty stopy po vodě, jakoby když je to, no, takže tohle se to jako odstraňuje, hrozně blbě se mi to překládá. Potom tady mám další jako leštěnku, to je tadyhle stál. A to používám úplně jako finální, to je prostě to ani už jako nebrousí, ale spíš to tomu dodává lesk, jo. Je to před tady, to je napsaný, je to před voskováním, že se to používá. Takže to používám. Opravdu tomu dodá takový hluboký lesk tomu laku. Potom záleží hodně na těch, na kotoučích. Jsou různý tvrdosti. Teďko se mi osvědčil hodně tenhle stem, oni jsou teda dražší. Já jsem v Americe si koupil takhle balení po dvou a vyšlo mě to na $20 nebo na kolik. Věřím tomu, že tady u nás to bude o dost dražší. Takže to, ale opravdu jako se s tím pracuje dobře. Tohle zase na druhou stranu jsou prostě kotouče z Číny. Různá tvrdost, tady ten je měkčí, tady ten je tvrdší, tenhle je úplně tvrdý. Takže podle toho vždycky jedu teda tadyhle ten touhle s tou pastou, jo, pak jedu tadyhle ty molitanový, tak jedu touhle pastou, i tenhle ten používám a potom ten měkej, tady ten už je teda jako už to má za sebou, ale ten používám vlastně tadyhle s tou pastou. Takže to je všechno vlastně pro to. Potom mám teda ještě tadyhle ty menší, to třeba na nárazník je tak, abyste se dostali jako všude, pak mám ještě menší. Takže to je takhle k tomu. Vidíte sami z toho, jak jsem na to popsal, že nejsem žádný profesionál, ale opravdu to dělám
takže to chci ošetřit aspoň nějak, než to bylo, jako to auto, protože to je v hrozném stavu, tady střechu jsem ještě teda nedělal, takže si můžete všimnout, že to nemá jako žádný lesk, jo, vůbec skoro. Takže tady jsou škrábance a tak, takže toho se chci pomalu zbavit v rámci možností, no a jako víc detailnějiš bez kamery asi, nevím, nebo to dám jenom na timelapse, se budu věnovat tomuhle tomu, tady už jsem to dělal. Vím, že ono to je zase zaprášení, to tady to nemá cenu ani dělat, protože to je ještě víc podřu, když to z toho to chce opláchnout. A budu se věnovat teda tady tomu auto zase víc. Takže teďko se ukážem, tady já už jsem se to připravil, co dokážeme, nebo čeho se dokážeme zbavit jenom tím strojním leštěním. Tady jsou takový škrámen, co bych chtěl spíš lampu, takže já si vezmu tady telefon. Takže můžeme vidět, že opravdu tady jsou takový ty sphéromarks, jak to tam bylo. A to jsou ty hologramy. Tady to samý, tady máme ještě škrábanec, takhle krásně. Takže já budu ještě asi tadyhle tu půlku. No a tady jsou taky škrábance, takovýhle. Tak jenom, aby jsme viděli, co, čeho je možný se zbavit potom teda. Takže teďko si teda ukážem, co. Nebo jak já vlastně to rozlešťuju, jo. Takže lehce si na, fakt jenom málo tam toho dávám. Vždycky se ho navlhčím, teda ten kotouč. Jenom tam stříknu tím rozprašovačem prostě vodu. Jenom fakt lehonce. Tak, dám doprostřed jenom takový malý ty. Mělo by se to do toho zapracovat, jo. Já bych mít rukavice teda, ale to je moc profesionální si myslím, takže to udělám takhle prostě prstem do toho. Tak. A vždycky jedu teda nejdřív na jedničku, udělám si nějakou plochu takovouhle a pak jedu ze strany na stranu níž, potom zase zpátky takhle, takhle, a potom jedu nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů a posouvám se dál. Udělám si takovouhle jako šachovnici, jestli se tomu dá říct šachovnice. No a prostě jedu pomalu a pak se zvýším teda ty jako otáčky, že? To je jasný. A zase to nedávám úplně na bomby, dávám třeba na trojku jako potom, jo. Tak potom, co jsme teda udělali, já to budu dělat po sekcích, jo, nebudu to dělat prostě celý. Potom teda, co jsme si udělali tou první pastou, takovýhle kousek tady, je vždycky dobrý si to vyzkoušet třeba na kousku, jo. Tak se pustíme do toho, aby jsme nanesli teda tu druhou. Takže vzal jsem si černý kotouč a použiju tady tu pastu. Uj! Zase jenom trochu tam toho dám, nedávám do toho hodně. Tak. Ale teď jdu finishovat tadyhle s tou pastou a už teď vidím, že jako to bude mít docela dobrý výsledek, jako smysl. No. Samozřejmě, když si na to posvítíme světlem, to nám prozradí daleko víc.
Jako jsou tam nějaký škrábanečky, ale je to o dost lepší než tady, hele. Mrknem na to. Myslím si, že to je dost znatelný rozdíl, já si to tady vyndám z toho. Takže už jenom takhle to asi jde vidět. Už dám tohle. Jsou tady jako prostě nějaký škrábance tady jsou, ale pro mě to je takhle dostačující, protože tohle je auto prostě na denní ježdění do práce. Stojí to venku, takže jako přes noc. Takže jako není co řešit asi, jo. Je to prostě lepší, bude to nějakým způsobem potom ochrání, protože jsem nechtěl dávat bosk prostě tady lens na ten, to je úplná blbost, jo. Takže aspoň takhle nějak trochu jsem to chtěl zachránit, aby to mělo aspoň trošku nějaký les, tady je to ještě špinavý, koukám. Ale to si vysvětlíme v dalším díle, jak se zbavíme tady lens těch jako zbytcích po té pastě. Takže takhle já teda nějak leštím jako po domácku auto, nějakým hobby jako statusu, nebo jak se to říká, jo. Myslím si, že je to dobrý, pro mě to stačí na auto prostě, který denně jako používám a prostě stojí to různě jako ve městě a tak, tak víc to jako řešit nehodlám asi úplně. Něco jiného je tohle auto, jak už jsem říkal, ale takhle prostě je to dobrý za mě. Samozřejmě se najdou určitě zase chytráci, kteří to tady to je blbě, tady to je blbě. Rád se nechám poradit samozřejmě. Už jsem přemýšlel i o tom, že bych si zaplatil nějaký kurz, jako, abych věděl, co dělám blbě, že jo. V čem se zdokonalit a tak, protože opravdu tohle to jenom tak jako nejde dělat. Samozřejmě lidi, co se tím živějí a věnujou se tomu jako intenzivně, tak prostě je to jako budou na to mít jiný názor než já úplně, jo. Hlavně co by udělali jinak a tak a tak a tak, jaký pasty používat třeba a tohle, ale jako po domácku takhle si to udělat asi dobrý, tím když to někdo zkazí, tak aspoň mají práci, že jo, navíc. Takže si myslím, že asi dobrý, no a já doufám, že se vám to trošičku líbilo, že vám to pomohlo a vidíme se u dalšího videa. Sledujte mě na Facebooku, na Instagramu, no, teď to znáte, takže mějte se hezky, ahoj.